Chcete nové kolo, ale váháte, které je to pravé? V našich prodejnách si samozřejmě jakékoliv kolo můžete vyzkoušet před prodejnou. Chcete-li ale otestovat kolo na svém oblíbeném trailu, anebo vyzkoušet skutečný dojezd elektrokola, pak můžete využít našich testovacích kol. Pro rok 2019 jsme si pro vás připravili 3 kategorie testovaček. Horská kola, gravel bikey a elektrokola. Jaký nabídneme horský kola? Máme tady karbonovýho pevňáka Cannondale FSI s novou vidlicí Lefty Ocho, 12 rychlostní sadou SRAM NX Eagle. Dále jsme se rozhodli do nabídky zařadit 3 karbonový celoodpružený bikey se zdvihem 100 mm. Tato kategorie je teď velice oblíbená a vy tak můžete porovnat výhody každého z nich. Od Treku tu máme model Top Fuel, který nabídne na zakázku vyrobený tlumič od firmy Fox přímo pro tento model. Vychytanou G2 geometrii anebo karbonová kola. Specialized zastupuje model Epic, který je jedinečný systémem Brain, který reaguje na podněty z terénu a automaticky uzamyká tlumič. A do třetice Cannondale Scalpel, u kterého můžete vyzkoušet jedinečnou vidlici Lefty. Z elektrokol jsme vybrali oblíbený model Powerfly od firmy Trek, který nabídne spolehlivý motor značky Bosch a baterii s kapacitou 500 Wh. Další kategorii je v posledních letech velmi oblíbený gravel bike. Jedná se o kolo, které se neztratí na silnici ani v lehčím terénu. Tady máme opět na výběr z více značek, kdy každá nabídne jinou technologii, co se týče zajištění pohodlí na kole. Firma Specialized vsadila na jedinečný Future Shock u modelu Diverge, který se stará o odpružení řídítek. Naopak model Checkpoint od firmy Trek vsadil na integrovanou sedlovku a pružný prvek IsoSpeed, který dodá vašemu zadku extra pohodlí. Testovací kola jsou dostupná na našich brněnských prodejnách. Doporučujeme se vždy ale informovat o dostupnosti a volném termínu. Pro vypůjčení vám budou stačit 2 doklady totožnosti a drobná kauce. Pokud se po testování rozhodnete prokoupit testovaného nebo podobného modelu, bude vám vrácen poplatek za testování. Kompletní podmínky a informace naleznete v popisu pod videem. Těšíme se na vás.